dobrý večer. Pokud se divíte, že slyšíte úplně někoho jiného, váš předešlý informátor byl vyhozen. Jsem tu od toho, abych převzal jeho roli a sdělil vám zásadní informaci pro druhou noc, kterou pro vás měl. Ničemu se vyjadřovat nebudu. Ahoj, Jacobe. Gratuluji ti, že jsi tady na druhou noc. To znamená, že jsi se určitě zjistil se vším seznámit a pochopil si, jak bránit. Gratuluji ještě jednou. Tentokrát by se měli pohnout další. Nejsem si jist který, ale pravděpodobně to bude úplně stejně jako kdysi. To znamená Humanoid A69 a pravděpodobně to kuře. Čistě teoreticky by se měli zkoušet dostat přes druhý dveře, ne ty první, jako Humanoid D27, ale ty druhé, které jsou normálně zamknuté. Jsou sice teda zamknutý, neměly by se vůbec z druhé strany dát otevřít, ale pro jistotu bych kontroloval zámek. Pro jistotu. Ale stejně tak jsou ty dveře taky velmi odolné, neměly by se s nimi, neměly by je nějak vyrazit nebo tak. Opět připomínám stejná věc, opět připomínám kontrolovací šachtu, odkud nejspíš vyleze ta liška, ten Foxy, a jinak, jak se byl do posud zvyklý. To je nyní vše. Je mi líto, že ti to nemůžu říct osobně. Každopádně dobrou šichtu a zvládni to. No a to je tak nějak tohle všechno. Dobře, přeju vám tady taky příjemnou druhou noc, pohodovou a nebudu se vyjadřovat. Naschledanou.
Thank you.